HC Olomouc rozhodně není klubem, který by se mohl finančně poměřovat s extraligovou smetánkou, ale co se týče výsledků, tam už je to něco jiného. Hanáci v posledních letech ukazují, že se s nimi mezi nejlepšími musí počítat. Dvakrát v řadě totiž nechyběli v play-off. Přesto bylo ale uplynulé čtvrtfinále hořkou zkušeností. Olomouc rozpoutala z Plzní doslova kohoutí zápasy s neuvěřitelnou bitvou na 7 zápasů. Vypjatý boj však prohrála. Co si z tak těžké série Mora přináší do nadcházející sezóny? Zkušenost. Asi nic jiného. Prostě zkušenost. Moc hráčů z našeho týmu to nezažilo. 7. zápas, takže doufám, že to zužitkujeme v dalších letech. Myslím si, že jsme konkurenceschopní s ostatními týmy. A věříme, že v té další sezóně nadcházející dosáhne minimálně stejného úspěchu a možná ještě víc. Pořád je čeho dosahovat, že chceme prostě jít výš a dál, samozřejmě se začíná od nuly a chceme být v tom playoff, jestli to bude od předkola nebo výš, to už je svým způsobem jedno, ale já věřím tomu, že dosáhneme zase na čtvrtfinále. Olomouc zásadní změny nehlásí a právě v tom je hlavní přednost týmu. Fungující celek zůstal zachován. Je pravda, že u nás opravdu se vyměnilo jen pár hráčů a takový to zdravé jádro zůstalo. Doufáme, že ti hráči, co přišli, se na to nalepí a vytvoříme kompaktní tým. Kompaktnosti týmu nahrávají základní pilíře, na kterých se bude i nadále stavět. Oporou v brankovišti je Branislav Konrád. Zůstává také ofenzivní tahoun Zbyněk Irgl. To jsou takový mediálně nejznámější hráči, ale já si myslím, že máme i spoustu dalších, o kterých se tolik nepíše a jsou hrozně důležitý pro to mužstvo. A i to naše mužstvo tak vystupuje. Není to mužstvo hvězd, ale je to mužstvo 20 hráčů, kteří jsou hodně vyrovnaní a myslím si, že v tom je naše největší síla. Přesto kohouti počítají několik ztrát. Mezi nimi jsou obránce Jakub Galvas a útočník Aleš Jergl, kteří po úspěšné sezóně odešli. Může to tak na papíře vypadat, kdyby oslabení, že jo, přece jenom tam mladý Galvas a Jergl tým měli vynikající sezónu a jdou dál, budou asi dál růst, takže proč jim bránit v nějakých těch odchodech, ale můžou tam nasoupit další kluci, co tam mají z juniorů, co tam vyjdou kluci, takže já věřím tomu, že se všichni přizpůsobí a že to zase společně dotáhneme vysoko. Zkrátka a dobře, mezery jsou vyplněny a tým znovu táhne za jeden provaz. Je tam spíš parta bojovníků a prostě, že hrajeme jeden za druhého a v tom je naše největší síla. Ten střed bývá dost našlapaný, vyrovnaný, tam si úplně vybírat, jakože čím budeme, tím líp.